Další dva koncerty v rámci letošní sezony abonentních koncertů čekají ve Frenštátě pod Radhoštěm fanoušky nejen klasické hudby. Už v září se diváci mohou těšit na čtvrtý abonentní koncert, který se uskuteční ve čtvrtek 26. září od 19 hodin ve velkém sále Frenštátského domu kultury. Charismatická zpěvačka, houslistka a skladatelka Gabriela Vermeliu společně s pětici vynikajících instrumentalistů Escalo Quintet divákům odhalí svět temperamentního argentinského tanga od jeho počátku až po současnost. Gabriela se řadí mezi nejvšestrannější a nejpozoruhodnější osobnosti naší hudební a divadelní scény. V hudbě se kromě klasiky věnuje i jiným žánrům, jako je jazz nebo rock. Escalo Quintet je jedinečné uskupení profesionálních instrumentalistů, kteří se věnují hudebním stylům tango argentino. Tento mladý soubor již absolvoval řadu prestižních vystoupení v dramaturgii mezinárodních festivalů. Vstupenky pro ty, kteří nemají zakoupeno předplatné na celou abonentní sezonu, jsou už v předprodeji za 250 korun. Závěrečný potom abonentní koncert letošní sezóny je připravený na 12. prosince, opět od 19 hodin ve velkém sále Frenštátského domu kultury a diváci se mohou těšit na legendárního českého houslistu Václava Hudečka, který zahraje nejslavnější Vivaldiho cyklus čtveroročních dob, doplněný o další barokní hudební perly za doprovodu vyhlášeného komorního orchestru Muzici Bohemi. Vstupenky na tuto hudební událost se budou prodávat za 390 korun.